Koga jsi daleko od nás, pojď Já pijem mléko. Aha. Trojka je celá voľná, stiahnite to na dvojku a na jednotku. Automaticky všetci flash wavy, keď enemáci prejdú šestku, aspoň 4 a 5. Já mám ready točku zase, tak řekni první člověk, když skákat, nebo ty Kubos. Jo. Teď vypadá klid na chvilku. Asi bojujou ty dvě Cez peťku idú dve party, čo vidím. Zostanou ty dvojky. Obstreluj, tí čo dočiahnu, tak obstrelujte ich. Jednička, už jdou. Pojďte. Skáču proti ním a jich malinko jenom. Jdeme. Doražte. Na sedmičke to treba vymazať, sú blízko pri nás. Na sedmičke to vymažte, stiahnite sa na tú sedmičku, vymažte aj tie tanky. Pekne, dobre. Dobre, stiahnite to všetci teraz a všetci do Azraela, všetci do Azraela. Všetci do Azraela. Dobre, a teraz zase parta, rangetkové party, jednotke, šestke, na flash wavy, znova. On vysel ale na mě Na trojke, cez trojku ide celá gilda, Pojďte na trojku, paní. Úspěšně utíkal. Na trojke zhadzujte tých hráčov hneď dole a vymazávajte. Dobiehame vždy cez túto. To si úplně na druhé straně, vole. Trojka, jo? Cez trojku. No, sorry, já jsem tady šel ten most savenou. Jo. Běžím, omlouvám se. Pomôžte hráčom, čo ste voľní na Guild Pin 3, na Guild Pin 3 a pod Guild Pin 4. Já bych pak nadával, proč jsem nedostal heal, tak bys mi to vysvětlil. Jo. Kvečko. Remedička. Budu prostřelovat znovu přes pernička. Dobre, stiahujte sa na jednotku, stiahnite sa všetci na jednotku. Znova ide teraz všetci na smer Guild Pin 7, flash wavy. Všetci flash wavy na 7. Točí dvě gildy ze dvou stran. Asi dohodli, vole. Joj, to bolelo. Hodit heal, proč? Nemám manu. Za Azraelom je parta ľudí. Na osmičke, stiahnite jedna parta na osmičku. Pojďme na tu osmičku, Kľudne aj dve vymazať. A zase stiahujte na trojku. Budú to obchádzať kolo toho Azraela. Halogia někde mimo? Já se snažím tam dostat, ale iba to vysekali. Českou kapku, co tam dostáváme. Dobre, tá parta, čo tam fajti, nech fajti s nimi za tými stĺpmi a všetci do Azraela, čo sú pri Azraelovi, všetci do Azraela. Aspoň 10 sekúnd. A stiahnite sa na jednotku, stiahnite sa znova na jednotku, veľa hráčov na jednotke. Na sedmičku. 974 mana regen, ale kurva, proč nemám manu furt? Pojďme jim možná na trojku odříznout. Nemůžu Nikísku. Bojuju, řekni mamině. Jo, teď nemůžu. Skáču tam. Jo. Eldrinová parta, Vexio parta budú držať jednotku. A ostatní na trojku znova. Eldrinová a Vexio parta budú držať a Perničková jednotku. Jako mě to zabilo, bled. No nic, boss to taky kille, no. Však dlouho nikdo nezabíjal. Nic, za to že Abe mě měl uživovat. Na trojku vyskakuje ďalšia parta. Ale máš docela problém s... Tanky, zhadzujte to dole pekne. Mi někdo saje? A nebo mi sajete vy? Nevím. Ty, já budu rád, když tam za váma doběhnu. Já mám 974 regen jako. Já nevím, kde kam tam mana mizí. Nebo co to je. Rangetka, čo útočia na Azraela, tak teraz začte flash wavy, a sú tam aj nepálí animáci. ti to oni? Nemají tam ty burning spely? Možná jedině, no. Na šestku budu zase skákat, tam jsem to schazoval. Ty jedničce se teď docela... Teraz máme zase chvíľu voľnejšie, tak do Azraela útočiť. Znova idú na trojku. A tam už dobíhám na tu šestku. To mám, no prostě. Takže já jsem tam, můžete jít do ní. Nebo umřít asi. Znova idú na trojku. Pozor na tú trojku, stiahnite to aj na tú trojku.
Jo. Z trojky nám už idú dve party. Z trojky nám už idú dve party. Pozor na to, bude mechanika. Kvečko, Azrael kvečko. Remedička, nezabudnite. Dobiehajú z trojky. Trojku pustíme, trojku nebudeme defovať, budeme to defovať až od deviny, áno? Budeme to defovať až od deviny. Budeme viac pri Azraelovi, kvečko od Azraela teraz. Všetci fajtíme, tú trojku fajtíme až od deviny. To bude chvilku trvat. Zkuste propušovat ten most, jestli se vám to povede. Čo môžu útočia na Azraela. Mám tornádo. Nejde to. To potřebuji přepnout a doplnit si ten regen money. Mula, přitah mě Azrael. Pekne držte tú trojku, aj tú jednotku. Všetci čo môžu, tak do toho bossa. Zkuste propušovat tu šestku k tomu, tam kde je normálně portál. Ať stihnou lidi doběhnout. Boss má posledných 19%. Ja sa nedostanem k tomu bossovi teraz vôbec. Oni to odchytávají, no. Dáme regroup nahoře. Jo. To je skoro jenom... Kvečko. To je z druhé strany, to můžete proběhnout, ne? Nedá sa, všade sú. Regroup nahoře, ale jenom Ešte držte Guardianov, ešte držte Guardianov. Guardianov budeme používať trošku neskôr. Zkusím ještě přes dvojku šli teď Lurkes. Já zkusím jedničku. Nedá sa. Flash wavy furt pušťajte, až keď prejdú animáci Guildpin 6. Až keď prejdú Guildpin 6, používajte flash wavy. Jako přes invis se tam dostanu, ale jinak je to na piču. Rangetka, čo použili flash wavy, teraz k Azraelovi a Guardianov. Guardianov, vy fajtíte ten most. chodíte furt přes tu šestku, Rangetka, tak je to ktoré celá použili před flash náma. wavy, poďte k Azraelovi. Můžu zkusit jakoby tam slítnout, že to jako nějak proběhne. No, Lukres je přitažený, dobře. Rangetka, ktoré použili flash wavy, tak bossovi na Azraela má posledných 9%. Jdem perničku. Jsou na mostě. A dobrý, proběhnu teď. Tyjo, hrozný klamp tady je. Do nich. Já vím, právě. Keď budete mať načítané flash wavy Rangetka, tak naspäť k jednotke, šestke. Nezabúdajte na tých Guardianov. Furt tých Guardianov. Kres kde? Kvečko Azrael. Tam v prdeli. Pojďte pomoct tady postřílet, vole, kurva. Ja sa tam neviem dostať, to je húl. Dobre, všetci stiahujte, všetci do Azraela, všetci už do Azraela, púšťajte most. Púšťajte most, všetci do Azraela. Dobre, GG. Dobíte ty mrtky! Víte, všetci. Mohlo aspoň to SNS-ko spadnúť do piče. Počkej, co to děláš? To schození není kill? Dobre, dofajtíme, čo keď chcete fajtiť, čo nie, tak nie. Dobre, ďakujem za akciu. Hezký to bylo, kluci. Děkujem za toho healera. Jo, moc pěkné to bylo. Pomohlo nám to. Jo, ani zač. Kurva, ubere mě tady. Vy jste mi nepomohli. Já jsem se pobavil, já jsem se zaspal, mi se to líbilo. Snad na nás se nadává ta druhá grupa, odkud si odešel, no. Teď jsi udělal zase další nepřátelé, no. Neuděláš nic. Já zmrdám, že měli malý damage. Ty krávo. Když tady to vlastně není vidět, no to je jedno. Zap to, Není, no. já na ně skočím, zap to všechno. Kde se? Tam jsi šel do jedničky? Ne, s Lurkesem jsem tady. Je vy jste tamhle. Jich tady hrozně moc. Pojďte, bojujeme. Máš provázky, zap to, všechno zap. To chci taky. Bez cooldownu, bez cooldownu to nejde. Já běžím ze zedu. Pojď. Falcon, tady pomůžu Falconovi. Dám ti já pro vás, když perníku. Dobre, nikomu nič nedám, bolo to na piču.
Mali sme len 99%. Zeru mě to hrozně bije. Lumpící nějaký. Že oni lehají na pár hitů, ty vole. Jo, tohle jsou ty koncolisti totiž, ne? Keď sa bude niekto chcieť zasmiať, tak môžem niekedy pustiť potom nahrávanie našej party, ako si krásne kolujeme. Nebudem to postovať, lebo to by bol hneď